Opět skládám draft a opět budu mít nějakou tu nevýhodu. Konkrétně v dnešním videu uvidím pouze druh karty, kterou budu vybírat. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa z EAFC 24. Přede mnou už můžete vidět výběr formace a já si vezmu zase svoji tradiční oblíbenou 4-3-3, přemýšlím, kterou asi vezmu tu bez hrotu. No a už vidíte, že můj výběr bude takhle omezený, protože uvidím jen takhle nahoře tu kartičku a teď hlavně vidím, že jsou všechny zlaté, takže žádný velice zajímavý pick nám to nedalo, tak vezmeme prostředek třeba Robert Lewandowski, no tak tady z toho výběru je to vlastně stejně jedno, aspoň třeba budeme mít vysoký rating draftu. Dozvíme se, kdo bude naše levé křídlo, ok, máme tady rovnou dvě ikony a jednu hero kartu, tady vidím trošičku zelené, tak bych věřil, že to je nějaká z těch novějších ikon, tak ji zkusíme vzít, uvidíme, co nám tam padlo, je to Sanchez, ježiš, já jsem nevzal Ronaldinha a Pavla budoucího, napravo se k němu přidá, ok, tady máme zase podobnou formu ikony, máme tady i hero kartu, pravdě nemám odhad, kdo to může být, tak zkusíme tohle, to by teoreticky mohl být Garincha, mám pocit, že má nějakou takovouhle formu, je to Laudrup, kámo. Tak to jsem si vybral. Počkej, já jsem omylem najel na pravého obránce, cože? Jak se mi to stalo? Nevadí, tak teď už teda doopravdy to pravé křídlo uky. Tohle je Centurion, bych řekl. Tohle je nějaký Team of the Week a dvě Champions League karty, ale tohle nejsem teď schopný rozklíčat, to jsou asi ty Versus, jo? Co kdybychom si vzali někoho z Versusu, já vůbec nevím, kdo tam je. Marco Asensio, ok, dobře, ale tak to není úplně nejlepší výběr teda. Chtěl jsem kartičku, kterou ještě nemám, místo toho jsem mohl mít Jerzy a Dembeleho, výborně, Vojto. Tak zatím ty moje výběry jsou opravdu šťastné, tak vezmu Golmana pro změnu. No, to jsem si zase měl co vzít. Číslo jedna jsme, myslím, ještě nebrali. A ježiš, Maria Onana. No tak tenhle draft je odsouzený k záhubě. Není, není, ona nás potáhá střední záloha, třeba tady padne Team of the Year, tady máme nějaké ty... Ok, tady, počkej, počkej, tady není žádná ikona, tohle je podle mě nějaká dáma, Women Champions League brát nebudem, to Team of the Week taky. Vezmeme tady to Thunderstruck promo, nebo jak se to jmenuje, Bernardo Silva, ok, tak to je možná nejlepší možnost z toho. Druhá střední záloha bude teda výjimečná, tady je to úplně jedno, zavřu očička a třeba tebe bereme číslo 4, Mandragora, výborně, tak kdybychom skameněli jak v Harry Potterovi, můžeme si dát Mandragoru. Profesorka Prýtová už dělá odvar. Ok, tak tohle vypadá... Tak, je dost zajímavé. Tohle jsou podle mě tři ty versus karty, bych typl. Ale já chci Centuriona, to ještě nemáme. No, to jsem si zase jednou vybral. Já mám fakt štěstí na ty výběry. Pojď, pojď, pojď. OK, tak tady vezmeme někoho ze speciálních a protože si myslím, že tohle je žena, tak vezmu to první, třeba je to taky žena. Není to Ginter? Jo, Lorencová by nebyla bad, ale Ginter ujde. OK, Gold Pick, tady mám nějaký Team of the Week. Tady může být teoreticky schovaný třeba Van Dijk, ale já vezmu speciální kartu, přece jenom když je to speciální, jak to bude lepší. Mavropanos? No, ale asi jo, asi je to to nejlepší, co jsme mohli vzít. Poslední hráč do základní sestavičky bude klasická gold karta, tak třeba číslo 1, kde je Šaharal Halahalahalahalahli. Tak náhradního golmana teď opravdu bych potřeboval dobrého, jediná gold rare je ta první. No to jsem si pomohl. Ale jako celkem fest bych potřeboval hroťáka. Oh, Team of the Year, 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 ale tohle je stoper, že jo? Ale nevadí, nebo dobře, tak je to právě i obránce Frimpong takhle. Ještě jsem nebral tohle promo, upřímně nevím, kdo tam je, tak to zkusím. Oh, George Weah, to nám velice pomůže, protože je to na stejnou pozici, mám tam tři hráče na stejný post, ten je PK, PZ, ježiši. Teď bych poprosil něco, co už mi k něčemu bude. Bude mi k něčemu číslo jedna? Evander mi k něčemu nebude. Potřeboval někoho místo toho Lewandowského, nic proti němu, ale to fakt není útočník, se kterým tohle chceme hrát. Pětku vezmu, tu jsme myslím ještě nebrali, ah shit, co máme, oh, ok, Centurion ikona. Nebo ne, počkej, to není ikona, možná je to ikona, ty vole. Chci ikonu. Rivaldo, ok, jako Leo Messi dobře ošovala, no ta by nám sem asi docela sedla, ale dobře, Rivaldo, tím jsem si v pohodě, navíc může hrát SU, dobrý, ok, Ikonis, berem Ikonis, Krajf, yes, konečně nějaký topový výběr, Johanos, Krajfos, Nahrotos, Útokos, Vítečnos, ale hned to vypadá o něco líp ta sestavička, ok, podle vlasu mi to trošku připomíná Varana, ale já nevím, jestli má kartu, ty vole, takovouhle, zkusím to, kámo, tak to jsem se těžce netrefil, shit, tak zase vezmeme special kartu, tady nám to stejně bylo úplně k ničemu, ty vole, my se toho stopera jednoho potřebovali, tady máme zase Thunderstruck, ty vole, Cigánkov, ale stejně nám to sem nepadá nic, co by nám pomohlo, takže mě ty výběry tak netrápěj.
No to, dobře, zase vezmeme special. Giorgio Shelby, kam umíš SO? Ne, on neumí SO. My nemáme žádného středního obránce, co tam dát, ty vole. Tohle co? To je versus, tohle jsou Champions League. Zlatá střední cesta. Machado, kámo, tak tohle není bad. Ty toho stopera totiž zahraješ, kámo. Tady ten borec tam sice nemá chem, ale jako... To vůbec nevadí, že jo? Rozhodně je to lepší než to, co jsme tam měli. Ještě Tréňa nám chybí. OK, Kluivert, mám další ikonu na lavičku. Jako jinak ten tým nevypadá úplně marně. Jako především ještě si tady dá něco velice jako vymyslet. Mně přijde, že moc ne. Nám chybí hlavně ten stoper jeden. Jinak střed zálohy by docela ušel, bych řekl. Ten Shelby s tou 99 pace mě docela láká na toho levého beka, ale vezmu si ho aspoň na lavičku. Ale jako není to vůbec špatný tým, ten útok vypadá docela zajímavě, tak to pojďme otestovat do prvního zápasu. Tak pojď do mě, draftíku, pojď se ukázat, co proti nám je Casillas. OK, tak je tam to ty Essien. Oh shit, tohle je ale dobrý tým. Tady si vážně nejsem jistý, kdo je na tom líp, ale myslím si, že vzhledem k mým schopnostem má soupeř celkem výhodu a nelaglo se mi to hned na začátku, že ne? Kámo, co? Neříkej mi, že mi to dalo prohru. Ne, dobrý. Druhý pokus. No tak ukaž, Palermo. Čech, OK. Ruben Díaz. Jejda, ale to, jako ten útok, OK, ale myslím si, že v tom třeba útočnou fázi máme lepší. Teď je otázka, co má brz ještě na lavičce. A taky, jak my si s tím dokážeme poradit, no, tak to se všechno teďka asi nějak dozvíme. Krajfos hned na úvod. No, tak nic. Ale pozor, ty na Lewandowského. Pozor tady, co se nám to tady děje. Kámo, ona na zase prodal u bližší tyče. Ale já jsem to říkal, že díky němu to dopadne špatně. Tak se mám aspoň na co vymlouvat. Okay, Pedro. Johan Cruyff vyrovná? Johan Cruyff vyrovná bez problému, to byla šajtlička, kámo. Tak toho dostat poblíž brány, tak si myslím, že máme téměř jistý gól, jako no. Akorát se nesmíme nechat tady, jako vždycky nechat pláchnout někoho. Zbytečně. A on hlavně ví, že tam je Onanis a na Onanis stačí střelit. Dobře, Onana, pochválme ho taky. I za tento zákrok, který musí udělat každý golman, ale jako proč ho nepochválit? Proč ho kluka nepochválit, ale... Aby bylo za co chválit i dál. Najdeme Johana Cruyffa. To je nejjednodušší, že najdeš Johana Cruyffa. On si s tím poradí už. Tady to přenese. Dívej. No. Aha. Doufal, že to předkopneš nohou, kámo. To zrovna. Dobře, ale. Stále dobře, ale. Cruyffis. No, to bylo těžké, blízko. Měl jsem to lobnout. Ten Čech bude docela problém, tyhle. To je docela jako... To je celkem jako... Propastný rozdíl, tyhle, když mu chytá Team of the Year Čech a mě... Mě ty vole Onana. Ten má mimochodem taky Team of the Year of his career, ale ne úplně v tom slova smyslu, jak Petr Čech, pane bože, co jsem to teď vyvedl. Dobrý. Pojď tam, dobře. Ne. Nechytil to rukou, ty vole, ten Mavropanos. Já jsem vůbec nechtěl, že? Tím se tady toho děje hodně, ale že bych z většiny těch věcí měl radost, to soupeř říct nedá. Necháme hrát Rivalda. Jsem to zahrál dost složitě, ale vyšlo to. Ježíš, co to bylo za přihrávku s duchem. Pojď zaber na dva. Dobře, ty vole, Pedro mě baví zatím, ten celkem bojuje, kámo. To se mi moc nelíbí. Frimpong je naštěstí rychlý jak myšlenka. Ne jak moje, protože moje myšlenky jsou poněkud zabržděné. Mám pocit v některých případech, ale dobře, Rivaldo. Najdeme Cruyffa, najdeme Bernarda Silvu, najdeme... Jsem neměl dělat tuhle otočku. Johan Cruyff to zahraje docela dobře. Počkej, vyhraj hlavu. Dobře. Tak a pojď, Johan Cruyff. Děj se, to tady pomotáme. Tak ne. Hernán Crespo, ty vole, já tím přibržením jsem mu dal šanci, aby to běhal rychleji. Lewandowski, kámo, ty vole, ten ona na nic nechytí. Nejbych mu to asi neměl úplně vyčítat, ale ta střela letěla strašně dlouho. A moje chyba, nevyužiju tam takové ty šance, pološance a nadějné pozice a pak to dopadá takhle. To je škoda. Ginter, schnell. Má tu obranu fakt pevnou, jo, ještě mu to tam podporuje ten Čech, to je docela blbý, no, ještě navíc tady já, proč to ne na centru do vápna, ty vole, proč to nehodím rovnou tam, tedy místo toho, tady vznikají protiútoky, kámo. Pojď, Cruyff. Johan Cruyff, výborně, mu stačí trocha prostoru, dáš mu balon do běhu a hotovo, prostě, toho borca nezastavíš, ale jako musí se nám to podařit víckrát a hlavně nedostat zas blbý gól hned jako v zápětí. Ježiš, co dělám? O čem asi tak mluvím?
O čem asi tak mluvím? Já si vždycky tak nadřu na ten vyrovnávací gól a pak udělám úplně dementní přihrávku, kterou ty borec si prostě jednoduše zajistí, že z toho bude ty gól. Tohle jsme pěkně vyťukali. Proč neudělal ten rainbow flick, který jsem dělal? Chtěl hlavně nedostat góla do poločasu. Ještě kdybychom dostali teď gól, tak je to špatné. No, výborně, Bernardo Silva. Dobrý. Děkuji, že spískl ten konec. A jako vyrovnaný zápas, tady si myslím, že klidně to můžu otočit ještě. Mám takové tušení, že Borec má tak 4 střely na tu branku jako přímé a dal z toho 3 góly. Já teda jich nemám o moc víc zase na druhou stranu, ale... No. Kámo, ten... On to má tak jednoduché v té obraně. On si tam dvakrát ťukne míč a má hotovo. Já když už něco vymyslím, tak to buď chytí, anebo to neproměním. Dobře, ale dobře Silva teď. Zasekni. Krajf. Sekačka. Krajf. Ještě pořád Krajf. Ježíš. Dobře, Laudrup teď ale. Teď Laudrup výborně. Krása. 3-4. Tady jsme se dlouho nenechali zahanbovat dvouciferným výsledkem. A teď ještě by to chtělo dát hnedka góla a budeme úplně spoko. Kdybych věděl, že to takhle dopadne, tak jsem si to mohl s tím Krajfem pustit. To je škoda. Kieran Trippier. Ale ne. Lewandowského ne. Dobře, Machadis. Ale rozbění se někdo, to co mám dělat? Rivaldo, kámo, trošku běháme, ne? Já vím, že už si trošku díl ve fotbalovém duchu, ale kámo, co za rozehrávku, proč to vždycky tak dojebu? Uf, ty vole, tak aspoň tohle ten ona nachytí. Když mu to jde do rukavic, tak to má, kámo. Ale no tak ne, to je vole, ona nachytil, dobrý. Pomohl, už se rozchytal v 59. minutě, už to vypadá s ním trošku líp. Dobře, Laudrup, ale zase tam nikoho nemáme. Výborně, kluci, sraste se, to jsem přesně potřeboval. Tady do lajny, výtečně teď ale, tady je Johan Cruyff. Johan Cruyff dává gol. Ne, nedává, on trefí Čecha. Tohle ale není zlé! Kámo! Víš čo, a jedin raz. No tak nic. Můžeme něco vystřídat, kam to Laudrupa, že bychom, co tu máme? Toho Asensia, že bychom zkusili, mám tu toho Sancheze, kámo. Když stáhnu Cruyffa do středu zálohy, dám Sancheze jakože do útoku. Můžeme zkusit. Zkusíme i Asensia místo Laudrupa. Co nám zbývá, musíme zkoušet, abychom to otočili. Tady výborně Rivaldo. Yes! 4-4, výtečně, už i Rivaldo se prosadil. Máme navíc vystřídáno, máme tam čerstvou krev, která nám to teďka rozběhne a rozhodne. Dívej se. Aha, tak ne. Ale, výborně to navázal Ginter. Výborně to navázal Ginter. Výborně. Krajf. Bum. Jejda. To jsem měl ještě udělat ten krůček směrem k bráně, pak by to bylo lepší. To je offside. Není. Ježíš, proč jsem střílel? Já jsem si nevšiml toho hráče za sebou. Jsem mohl jít sám na bránu, kámo. Pozor, ale teď to nevypadá dobře, tady ten Trippier. To nemůže být faul, to nemůže být faul. Výborně, Mavropano, skvěle. Byl to faule kráva, ale nevadí. Ne. Si děláš prdel, kámo, zase ty vole. Ale máme balón, máme balón. Ty vole, v Žákoch se učí, že se jde proti balónu. Čech to má, kámo, ještě rohy. Ještě máme roh, poslední minuta. Je tam i ona na kámo, to by bylo úžasné, kdyby to ona rozhodl. Tak ne. To je škoda, to je hrozná škoda. Fakt, jako toto byl vyrovnaný zápas, ze kterého jsem měl postoupit, nebo myslím si, že jsem měl i víc šancí než soupeř, tyva 4-5. Jako střely 16-17, ale tomu už jich šlo jako fakt hodně nad, co si tak vybavuju. Dámy a pánové, já i tak doufám, že se vám líbilo tohleto video, ve kterém jsem si zahrál draftík trošku zase netradičním způsobem. Dejte určitě like, odběr, pokud neodebíráte můj kanál a těším se na vás u dalšího videa. Yeah.